Paní ředitelko, divadlo evropských regionů, klasický mezinárodní festival divadla, velká záležitost, se blíží. Povězte našim divákům, co konkrétně jste přichystali na ten letošní ročník, čím třeba bude výjimečný oproti těm minulým? My jsme pro naše diváky jsme přichystali spoustu změn. První tou změnou je změna termínu. To už jsme avizovali. Vlastně ten festival letošní ročník je od 19. června do 28. a je to z toho důvodu, že vlastně pokud tam zasahovali nějaké poslední dny, kdy už děti měly volno, tak odjížděli na dovolenou a diváci neměli možnost takový ty nejlepší představení, kterými dáváme nakonec, potom zhlédnout. Takže z toho důvodu jsme se domluvili na této změně. Další změnou, kterou bychom chtěli, aby byla hodně vidět, je takové mnohem větší propojení všech tří subjektů. Vlastně už to jsme avizovali v našem vizuálu, který se kompletně změnil. Již to není takový, že má samostatně drak, samostatně Klicperovo divadlo, ale máme společný vizuál. Podařilo se nám vlastně udělat i nové společné internetové stránky festivalu www.divadloevropskýchregionů.cz, kde vlastně je program všech tří subjektů. Budou tam každý den různé novinky, aktuality, rozhovory. Takže to si myslím, že je hodně velká pozitivní změna, protože doteď vlastně jsme neměli žádné, nikdo nevěděl o tom festivalu tak, aby si ho našel někde na internetových stránkách. Takže to si myslím, že pro ty diváky bude velmi významná věc.